Čau to lidi a dneska si uděláme ochutnávku. Ještě nebudu ukazovat svůj obličej, protože ještě mám málo odběratel. Dneska si ochutnáme bubblegum. Od Kato si ochutnáme nějakou příchuť mojito s kouskama a burger kokino, který by měl ochutnat jako burger. No, tak první bych začal nejvíc zajímá, protože já už jsem měl pár jejich pití. Otevírá se to aj zajímavě. Ukaž. Je to hezky studený. A upřímně to chutná brutálně jako Chupa Chups. Takový ty žvíkačky, víte co myslím, ne? Chutná to velmi jako žvíkačka, takže to jsou plusové body. Takže bych to dal na S-tier. Takže tak zkusíme, to nejlepší nakonec si dáme, takže zkusíme ten burger. Vypadá to takhle. No nevypadá to, jsem na něj, ukaž. To je B-tier. To je hrozný, ale zase to není takový, že bych se pobil. Počkejte, já to jdu vypěvnout. No, teď jdem teda na poslední věc tohoto videa, na Kato Mojito. To mě zajímá nejvíc od firmy Kato a je to příchuť Mojito. Jsou tam v tom kousky, takže mě to hrozně zajímá. Já piju vždycky takový ty aloe vera pití s tím. S jankouskama hrozně mi to chutná, takže doufám, že mi tohle bude chutnat. Ty vole. No, jdu to ochutnat. Mě to spíš připomíná metku. Co z toho odhalení? To není vůbec špatný, lidi. Já bych dal solidní. S-tier. A protože je to velmi dobrý, vážná chuť. A to ráně chutná jako kokino, ty kousky. Tomu dávám to 9 z 10, to 10 z 10 a ten burger to sami vidíte, to je 1 z 10, to bylo hrozný. No, 9 z 10 tomuhle. Já to by bylo pro dnešní video konec a čau.